pravděpodobně pomohly vytvořit život na Zemi? V celé historii lidstva nám sobci víc dali, než vzali. Ale mohou být příčinou naší zkázy. Lidé, kteří na sobkách žijí, je ve skutečnosti za nebezpečné nepovažují. Fascinující pohled na nebezpečné ohnivé hory. V průběhu času sopečný popel skutečně způsobil, že zemědělci změnili způsob hospodaření. V seriálu Ve stínu vulkánů. V úterý a ve čtvrtek večer na CS Mystery.